Ahoj všichni, tady je Jakub Vosáhlo z jakubvosáhlo.com. Vítejte v mojí sekci cvičení doma. Pokud si, prosím tě, úplný začátečník a vidíme se teďka poprvé, zůstaň, za chvilku začneme cvičit. A prosím vás, vy, kteří se mnou cvičíte už delší dobu, jo, třeba někteří už roky, tak teďka odcvičíme ten začátek jako kdyby úplně pro začátečníky, jo, společně. Takže pojďme, jo. Začneme takhle, děcka, ono se to rozjede, ale pokud jsi teďka úplný začátečník, tak jenom dělej to, co my, hele. Dělej to, co my, odcvičíš s náma kousek, začátečnický, my si to všichni dáme s tebou, ať se podpoříme navzájem, víš co, pro nás to je taková rozcvička po rozcvičce. Tak jenom takhle ruce nahoru, jo, kolena vzhůru, pokud nemůžeš víš, tak prostě jenom měj, ale jenom se s náma hýbej, jo. Nějak se musí prostě začít a my všichni to víme, jak už tady spolu trávíme dny, měsíce a roky, tak my to víme, že prostě začíná se každý den, že jo, každý den je nový začátek. Tak, pauza, jo, začátečnická pauza, všichni si vzpomeneme na to, jaké to bylo, být začátečník, někteří z vás to teďka prožívají, jo, tak pojďme znova, zase ruce. Tak, my se tím rozcvičíme. A nebojte, prosím vás, my, kteří spolu cvičíme delší dobu, tak já mám pro vás dneska tohle celé cvičení vlastně takové překvapení. První z těch překvapení je teďka to, že přibíráme, že nové kámoše, kteří s náma teďka cvičí. Ukazujeme dalším lidem, že začít se dá kdykoliv. Tak, pauza. Začátečnická pauzička, jo? Vydýchneme. Jo, pozor, druhá věc, takhle lokty do boku. A to stejné kolena nahoru, jenom jakoby točíme. Zase kam tě to pustí, někoho to pustí takhle, někdo je starší člověk, jo, někdo má trošku větší pupík, nezvedne, ale kdo zvedne, jenom takhle loket, vždycky děcka, naproti kolínku. To je celé. Jončo. A pauzička. Zase vydýchnem. My potom postupně budeme přidávat. Ještě chviličku, my začátečníci, ještě chviličku. Vždycky dobrá práce. Přišli jste cvičit, jste začátečník, pomalinku, jo? Baby steps, jo? Dětské krůčky. Člověk se pořád učí. Jo, ale když uděláte každý den takhle trošku něco navíc pro sebe, tak to je ono. No vy tu dneska jste, že? Takže máte tu správnou motivaci. To je ono. Tak. Pauza. Výborně. Tak, zadřepujeme 10 dřepů. Nohy zůstávají na zemi, paty na zemi. Nohy, to je samozřejmé. A dupa dozadu, jo? 1. To je ono. 2. 3. 4. Dobře, jdete. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Tak, vytřepem nohy. Poslední cvik pro začátečníky povedem. Pak spolu něco proberem a pak přitvrdíme, jo? Tak pojďme na špičkách lehce. Skáčem. Ne těžké dupavé skoky, ale lehce. No. A dýchat. Dobře, vidíte, děcka. To je ončo. Ještě chvilku. Pokud dneska začínáš, tak teďka jdeš do finiše se svým dnešním cvičením. To je ono. Tohle se dupou tady do ponku. Tak. 10 sekund ještě, pojď. 10 sekund, všichni. Děcka, teďka skáčeme. Jeden za všechny a všichni za jednoho. Podporujeme se navzájem. 3, 2, 1, stop. Paráda, vytřepem. Začátečník, čau, placka. Super práce. Hele, pro tebe dneska padla. Stačí, pokud to bylo tvoje první video se mnou, pokud chceš cvičit dál a zlepšovat se, tak běž přímo na můj web, tam je sekce cvičení doma a tam začni od prvního dne pro úplné začátečníky a každý den máš jiné cvičení na déle než na, já nevím, čtvrt roku dopředu Takže pojď, můžeme se bavit a vy ostatní, já doufám, že jste připraveni. My teďka začneme zrychlovat, jo? Takže jeden, všichni, střídáme nohy. Ruce visí jenom volně podle těla. Připadáme si jako Irové, jo? Tak děcka. První věc, kterou si chci s váma teďka probrat. Tohle video, nevím, kdy ho cvičíš, jo? Ale tohle video točím 30. prosince. 30. prosince, jo? To znamená, že zítra je konec roku. A já mám tady svůj plán. Skáčem, děcka, střídáme to na špičce, jo? Já mám tady svůj plán na rok 2018. A můj první bod na tom plánu je: mám dokončenou abecedu ve své sekci cvičení doma na jakubvosáhlo.com. Tady teďka jsme spolu, jo? Cvičíme. Tímto projektem pomáhám už tisícům lidí být fit a šťastnější za minimum času. Učím sebe i kamarády milovat sport, vzdělání a život v jeho nejčistší formě. Pojďme, pojďme, střídáme to. Děcka, jedem. Za chvilku ti řeknu proč. Carpe diem, mám tady heslo napsáno. Toho mám docíleno dokončením cvičení na písmena TTUV2TVXYZ a že pauza. Tak děcka, jeden z bodů plánu na rok 2018 a ty a já spolu teďka cvičíme to písmeno Š. Je to tak. Máme za sebou další část našeho cvičení, protože už jedeme to poslední písmenko, pauzička Ž. Děcka, celou abecedu jste se mnou zvládli. Všechny další cvičení předtím. Úplně všechno to spolu jedem. A teď máme další etapu za sebou. Takže dneska si ji užíváme tím, že máme cvičení, kterému já ve své hlavě říkám život. Tak, děcka, ruce nahoru a poběžíme na místě a boxujeme do vzduchu. Teď, téno, říkám tomu život, protože jak vidíte, dneska slavíme život. Slavíme to, co máme na tom světě, děcka, zadarmo. A co je pro nás to nejvíc a často si toho nevážíme. Máme nohy, máme ruce, máme hlavu, která nám přemýšlí, máme srdce. Děcka, dostali jsme život, takže makáme. Makáme, ať si ten život užijeme, makáme na sobě. Je tak, jo? Každý den se snažíme být o trošku lepší člověk. Nesnažíme se, aby ostatní dělali podle nás, ale abychom si řídili svůj život, ale abychom se i my mohli v souladu samozřejmě, v souladu zapojit s ostatními, abychom mohli žít samozřejmě společně. Společně se učíme, společně tvoříme. Teďka společně sportujeme. Pauza. To je ono. Vytřepte. To je super. Za chvilku pojedeme děcka kliky, jo? Vždycky 5 kliků a pauza. 5 kliků a pauza. Takže to je první věc. Prostě mockrát vám děkuju, že to se mnou jedete. Další cvičení. Den po dní, prostě měsíc po měsíci. Rok za rokem. Je to úžasná cesta. A já jsem rád, že samozřejmě vám to pomáhá. Takže jen kliky, jo? 5 kliků. Teď. 1, 2, 3, 4, 5. Pauza, jo? Velkou pauza. A pojďme 5 kliků. Teď. 1, 2, 3, 4, 5. Pojďme, ještě dvakrát si to dáme. Pauzička a 5 kliků. Teď. 1, 2, 3, 4, 5. Pauzička. Vydechni a 5 kliků. Teď. 1, 2, 3, 4, 5. Pauzička. Vydechni. Taky si všimněte, že jsem si na dnešní cvičení vzal košili, že to máme slavnostní spolu, takže takhle na pohodu. Jo, vydechněte, děcka. Pojedeme dřepy za chviličku, jo. Pojedeme 10 rychlých dřepů. Všichni společně. Teď. 1, dozadu, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, pauza, vytřepte nohy, za chvilku jedeme další 10 a pak vám řeknu další novinky, co pro vás mám a co pro vás chystám, jak pojedeme dál, jo? 10, teď, 1, 2, 3, dobře jdeš, pojď, děcka, každý z vás, je to v hlavě, to znáte, cvičíme pro radost, protože žijeme, protože můžeme, máme nohy, pauza, máme ruce, jo, bylo nám to dáno, jsme vděční za ty věci, které máme zadarmo na světě, které nám jen tak dala příroda, jen tak, takže si to uvážíme, že 10 řeknu, teď, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pauza. Tak a co se spolu vždycky učíme? Že když dáme pohyb nohám, že? Při tom cvičení tak vlastně hubneme a spalujeme tuky v celém těle, protože nohy mají prostě velké svaly, spalujeme víc. Takže teď vám dám takový tip, co jsem si začlenil do svého života navíc. Jo, něco, co zase mě posouvá, teď to s váma můžu sdílet. Když se vám to bude líbit, tak to můžete taky zapojit, jo? Tak, kdykoliv jdu tady doma, nebo někde, kde jsou schody, máme doma schody, tak já jdu ty schody, co krok, to dřevo. A pak záleží, kolikrát denně to jdu, jo? Zkuste se mnou, hele, malý krok dopředu a uděláte dřep, druhý, dřep. Vždycky ta zadní noha lehce zvedne špičku, ale ta přední, jo, můžete jenom takhle střídat jakoby na místě, když zatím nejdete po schodech, ale ta přední noha zůstává patou na zemi, jo. Takže já jdu vždycky nahoru, do schodu, dřep, druhý schod, dřep, třetí schod, dřep, pojďme, to je ono, dřep, dupa dozadu zase, jo, dupa dozadu, to je ono, a zpátky si to dáme, do schodu to takhle zpátky nedávám, ale chodím to i dolů, i nahoru, jo, pauza, ale ono se to nezdá, ale to se nadbírá za ten den do těch noh. A vlastně vám to ani neubere na čase, jo? Vlastně ten den, tak jak se to učíme vždycky, spláchnete několik buchybnou ranou, ten den se vám natáhne, budete se cítit líp, jo? Uděláte něco pro sebe a vlastně vás to nestojí nic navíc, jo? Pojďme ještě jedny schody. To je ono, krok dřep, malý krok, dřep, jakoby na schodech. To je ono, takže to se teďka stalo součástí mých dnů, protože jsem si říkal, čím víc si toho zvláštnit, tak, to je ono. Já dneska sice točím tohle cvičení, ale už mám takhle za sebou dneska třeba, já nevím, 300 dřepů. A pak jsem si začlenil ještě něco do života. Pauza, dobře jedete. A to budeme dělat teď, jo? To je zase klikování, ale trošku jiným způsobem. Zaklikuješ si tak, že jedeš chvilku intenzivně na rychlost sám, jo? Zkusme teďka kliky teď, jo? Takhle jenom klikujem, nahoru dolů, na rychlost, jo? Nepočítáme, nahoru dolů a pauza, jo? A tohle udělám během dne, třeba no teďka posledních pár týdnů, no třeba 5krát až 7krát za den. Vstanu, takhle rychle zaklikuju, pohoda, nic se neděje. Jedu dál, po snídaní, rychle zaklikuju, jo? Pak někdy před obědem, rychle zaklikuju. A to stejné můžeš dělat ty na pohodičku a zas se to časem projeví na tom těle. Budeš silnější, zase shodíš a k tomu jeden furt dál svoje cvičení. Jo, takže ještě pojďme zaklikovat rychle, teď. Dej si, jak zvládneš sám, děcka, pro sebe to děláš, pro sebe. To je ono, to je ono. Ale sdílíme to spolu. Taky už mám dneska třeba takhle, no 200-250 klíčků takhle dneska už můžu mít. Takže co si budeme nahlávat, pro mě docela makačka. Tak, ruce do boku děcka a jedeme do kříže na špičky. Levá, pravá. Cvičíme břicho, kardio, nohy, ruce, ramena, všechno najednou a nemusíme dělat předlehy na zemi teďka, jo? Tak, za chvilku v pauze Vám řeknu další věc. Teď jsme probrali, jo, ty schody, děcka, fakt to dělá hodně. Nepoužívat výtah, vy to znáte, radši vzít schody. Nejet autem, raději jet pěšky. Když už musíš jet, aspoň ti pěšky na buza z busu, jo? Ten pohyb se dá najít kdykoliv v tom dni. Tak, pauza. Pauza. Tohle pojedeme ještě jednou, pak zase změníme cviky. Už začínáme pomalinku potit, co? Tak jsme hezky začali a tak hezky pokračujeme. Tak. Pojď, pojď, pojď. Zadýchání máme být. Bolet nás to má. To znamená, že děláme něco pro své tělo, pro svou mysl. Hele, pro mě je 30. prosinec. Rozhodl jsem se udělat něco pro vás ostatní. Sdílet s váma chvilku, fajn času, pauza, zacvičit si společně, říct si, že na tom světě nejsme sami, že to ne, že se můžeme podpořit navzájem. O tom to je, jo? Kámoši, tak pojďme ještě jednou. To je ono. Jeden břicho. A pak přejdeme do fáze, kdy ještě zapojíme nohy, trošku spálíme a pak si dáme trošku bříško na závěr, jo? Počechráme, děcka. Život. Užíváme. Máme tělo, máme ústa, můžeme se smát, můžeme se smát i očima. Můžeme mít dobrou náladu v hlavě. To je ono. Pauza. Tak, nechtějme na nohy, děcka. Další věc, co pro vás mám, jo? Taky to mám v plánu. Jinak já vám tady pod video potom dám odkaz, kde se můžete podívat na celý ten můj plán, jo? Jsem vám to tam ofotil. Máte tam i další nějaké moje plány, jde to dohledat, jo? Tak, tady. Čtu. Ježišmarja. Jsem to ztratil, děcka. Je to možné? Je to možné? Je to možné? Jo, tady to mám. Teď mě to fakt posekalo, jsem si říkal. Tak, pomáhám oživit Havířov. Další bod. A v závodce mám napsáno, toho mám docíleno otevřením nového kulturního a vzdělávacího prostoru s krycím názvem Půda. Už jsme tu. Co to je a co tady pro vás budu dělat, to vám řeknu zase za chvíli, jo? Dneska jdem na ty nohy, takže pojďme ještě jednou jakoby schody, ať si to zažijem. To je ono. Dneska těm nohám dáme, když si vzpomenete, jak jsme spolu začínali cvičit, že? Taky jsme dávali nohám hodně. Zase dozadu. Tak, vždycky ta noha, co je vepředu, zůstává pata na zemi, jo? To je ono. Na té zadní se lehce zvedne na špičku. A koleno, zadní koleno se nedotýká země, jo? Snažíme se držet rovná záda. To je ono, dobře, jdem ty nohy. Dobře, jdem. Tak, ještě jedno kolo. To má pálet, děcka, pálíme, pálíme. Pak vám řeknu, co tady s tou půdičkou. Tady se nám to bude věšet. Pojďme ještě pár. Ještě pár. Pauza, jo? Pauza, vytřepeme nohy. Za chvilku pojedeme, děcka, 5 pomalých dřepů a 5 dřepů s výskokem. Jo, jdeme na ty nožičky, takže pojďme. 5 pomalých dřepů. 1. Pomalu, jo? 2. Jako když jsme dělali ty pomalé dřepy v korytu řeky. Když si pamatujete, já myslím, že to bylo cvičení na písmeno O. Nejsem si jistý. Ale nám jsme cvičili pomalu. Jo, pomalu. Ještě jeden dáme. Pomalu. Nahoru. A teď 5 dřepů s výskokem, jo? 1. Lehce výskok. 2. 3. 4. 5. Pauza. Vytřepte, já už to cítím dneska ty nohy, jako. Fakt dneska tomu dávám. Ale dáme ještě, jo, dáme ještě. Takže 5 pomalých. Potíme, děcka, hubneme, zpevňujeme, všechno najednou za pár minut. Vidíte, že to funguje každý den pár minut. To je ono. Já taky mockrát děkuju, že posíláte moji práci dál. Děcka, ani nevíte, jak mi to pomáhá, že u mě dáte vědět, že rád makám, že rád pracuju. Každý z vás, kdo mě podpoří, já neustále všechno investuju do umění. Pojďme s výskokem, abychom mohli mít ještě více lepších umělců a lidi, pauza, kteří se rádi živí svým koníčkem, rádi žijou svoje sny. Ty bláho. Ještě jedno kolo dáme, děcka. Ještě jedno kolo. Pak vám řeknu, co s tou půdičkou tady. Tak pojďme. 5 pomalých. Raz. To je ono. 2. To má bolet. Taky pozor. Spousta z vás samozřejmě může mít daleko lepší fyzičku, než my ostatní. A prostě i tohle cvičení pro vás může být málo. Pojďme s výskokem. 2, 3, 4, 5. Takže najdete klidně i další moje cvičení, která jsou náročnější, s činkama, prohledejte si to. Jo, ale tady jedeme den po dní a my všichni stejně víme, že nejdůležitější je vydržet. Každý den aspoň trošku, že to je boj v hlavě. Tady to už prostě odskáčem, že jo. Tak děcka, jdem, lítka na špičky a dopředu, dozadu. Lehké malé skoky. Jedem ty nohy dneska. Dopředu, dozadu, lehké malé skoky. Jako když se skákal panák, tak přes tu jednu čáru, jo? Pojďme. Dopředu, dozadu. Dopředu, dozadu. To je odšlo. A zpátky jdu. Můžeme si to takhle samozřejmě odvláštnit. Doleva, doprava. Pohoda. Pojďme, pojďme. Dobře, jdeš, děcka, no na mě je to dneska aktivní den, to vám povím, 30. prosinec, pro mě aktivní den jako blazen. Tak, doleva doprava, pauza. Tak, řeknu vám, co s tou půdičkou, děcka. Pomáhám oživit Havířov. Spousta z vás mi píše, kdy a kde budu mít další seminář pro veřejnost. Chcete chodit na moje kurzy megapaměti, kouzelnické semináře, plánovací semináře, chcete se mnou dělat ty rituály, které dělám u ohně, dělám často posezení pod širým nebem u ohně, kde děláme magii, děláme hudbu, hrajeme, zpíváme, tvoříme, učíme se být lepšími lidmi. Takže, já jsem se rozhodl, že tím, že vlastně jak jezdím všude po republice a vystupuju, pojďme dopředu, dozadu, jo? Hned nevychladneme. Jak všude vystupuju, a vlastně i když dělám pro veřejnost, tak já vás vlastně nestihnu navštívit všechny, jo? Protože to samozřejmě nejde objezdit. Takže, já jsem se rozhodl udělat vlastní prostor. Pořídil jsem vlastně polovinu takového domu, nevím, jestli už jsem vám to říkal, takové nemovitosti. A tady předělávám celou půdu a zahrady. A už od roku 2019 dělám naprostou většinu svých veřejných vystoupení pro vás tady. To znamená, vy můžete přijet, vždycky si vlastně objednáte lístky, tak to ve stručnosti probíhá. Vy si objednáváte lístky, pojďme doleva doprava, pak přijedete na danou akci, která se vám líbí nebo ne, přijedete na seminář, nebo na rituál, nebo na školení magie, nebo si přijedete zacvičit, to je na vás. No a vlastně já takhle ušetřím ten čas, který vám můžu věnovat. Pojďme dopředu, dozadu z toho cestování, protože to stavím tady v Havířově. To znamená, vzniká tady celá taková čtvrť pomalinku. Pojďme doleva doprava, pauza. Já tomu říkám Magic District, magická čtvrť, která vlastně dělá to, že tady jsou kouzelnická vystoupení, jsou tady žongléři, muzikanti, komici. Ožívá to tady, prostě dělám tady pro lidi radost a cvičení, tak jak to děláme spolu přes video, ale dělám to naživo. Takže tady to vidíte ještě v rozestavěné formě, ale až teďka, jak už to vlastně funguje pro lidi, když to představíme, tak už je to všechno funkční. Jo, už tady máme sezení, tady máme pomalu rozdělané kino a pojďme, lokty děcka, pojedeme do finiše. Budeme tady mít kouzelnickou a magickou knihovnu, Budeme tady mít knihovnu osobního rozvoje, budeme tady mít venkovní posezení s takovým, no, indiánem, který nám tady bude vlastně grilovat krmy na ohni, připravovat nápoje a lektvary, můžu tak tomu říkat, vlastně kafe a čaj na pohodu. Pojďme ještě a pauza. Vidíte, furt děcka cvičíme, pauzičky k tomu patří a furt se i učíme, jo? Takže to je krycí název Půda, takže tady se brzo můžeme vidět, pokud chcete. Všechno se dozvíte na mém Facebooku, sledujte můj Facebook, já tam všechno postupně dávám, jo? A další věc, kterou tady mám, pomáhám kouzelníkům a umělcům všeho druhu plnit jejich sny a živit se jejich koníčkem. Toho mám docíleno vzděláváním umělců, zlepšování se ve svém vlastním magickém umění i umění života. Dávám umělcům možnost vystupovat na akcích, které pořádám, a učím je vytvářet své vlastní příležitosti. Učím a pracuji s láskou. Taky část mého plánu a samozřejmě i projekt, kterému jsem říkal Půda, teď už mu říkám Magické podkroví nebo Magic Attic, které je součástí Magické čtvrtě neboli Magic District, tak teď už se to vlastně všechno spojuje, že? Kouzelníci už jezdí tady, vy tady můžete přijet na skvělá kouzelnická představení, pozývám tady kouzelníky z celého světa a vy samozřejmě do Havířova, kdykoliv budete chtít přijet na akci. Děcka, můžete. Říkám, dozvíte se na Faceu, nebo normálně v mém odběru na jakubvosáhlo.com. Všechno to znáte, jo? Tak zrychlíme, pojďme, pojďme. Tak, dupu dozadu, boxujeme rukama. Děcka, jedeme bomby, jedeme do finiše. Pojďme, tady to propotíme. Povolená dupa dozadu, nohy dolů, kolena povolená a dopředu, dozadu, boucháme rukama. Pojďme, to jenom a dopředu, takhle, dopředu, dozadu, pojďme k sobě. Jsme v podřepu, rychlovka, v podřepu, kardio, děcka, jedeš pro sebe, máš to v hlavě, užíváme a všichni do planku, držet plank, high plank, vysoký plank, rovná záda, rovné břicho, jo, furt v pohodě, držíme, dýcháme. Teď změna do dřepu a držet dupu vzadu, paty na zemi, spalujeme děcka, spalujeme na závěr, písmeno ž, život, máme nohy, máme ruce, máme hlavu, plank, držíme, dýcháme, má to bolet, má to pálet, dřep, dupa dozadu, paty na zemi, to je ono. Pojďme, pojďme, držíme, držíme, plank. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Děcka, lidičky, placka. Jste úžasní, mamky, tatci, kámoši, kouzelníci, lidi z Havířova, v celé republice, já vám moc krát děkuju. Jsem rád, že máme to že hotové a budu pro vás samozřejmě tvořit dál. Přeju vám úspěch od každého dne, přeju vám štěstí, lásku, učte se pečovat jak o sebe, tak o svoje blízké, o svoje partnery. Mějte rádi lidi, mějte rádi život. Pokud se vám moje práce líbí, dejte o mě prosím vědět. Co nejvíce lidem. Já vám moc krát děkuju. Mám vás rád, jsem rád, že žiju na tomhle světě a carpe diem. Jakub Vosáhlo. Čau. Čau, čau.